Další věcí, kterou budeme určitě potřebovat, je roletka. Takže jdeme na to. Teď už náš formulář je pochopitelně dost přeplněný. Musíte taky myslet na to, že ten formulář by měl být jasný, srozumitelný a příjemně vyplnitelný pro uživatele, pro návštěvníka, což v tuhle chvíli už to trošku přerůstá ty běžné věci, která si chcete v klasickém kontaktním formuláři, v objednávkovém formuláři na e-shopu, dejme tomu, ale tady v kontaktním asi, no, už toho začíná být dost, ale pojďme to všechno prostě naspat dovnitř. Takže, máme tady takzvaný select. Tak, dáme tomu nějaký name a dejme tomu, že třeba to bude color, jo, ať si vybere nějakou barvičku, idečko se zatím smáznu, to je potřebuju. Tak, a teď, když máte select, tak select, vidíte, teď tady máme, už tady máme takovou roletku rozklikávací, ale ještě tam nemáme žádné možnosti. Těm možnostím se říká option, jako volby. Takže vy napíšete option a tadyhle dáme nějaký value. Takže dáme třeba BMW, no teda pardon, já mám vlastně barvy. Tak jaké máme barvy? Tak já dám třeba red a tady napíšu klidně červená. Tak, teď když to refreshnu, jak si všimněte, že tady už mám červenou. Super. A teď si možná říkáte, proč je tady červená, proč to červená není tady. No tak, když ta stránka bude pro Čechy, tak tady asi nebudete chtít mít napsáno red, ale chcete tady mít prostě napsáno červená. Jenže, když to vlastně odešlete, tak ta hodnota, nebo to, že byl vyplněn tenhle ten option, tak si můžete chytnout i tady přes to value. To tam hraje jakoby svoji roli. No a tady, jako než tam psát červená, jako taky byste mohli napsat červená. Ale můžete tam klidně napsat red, OK? To jako není nic špatného. Takže, tak, ještě si dáme další, co si dáme třeba green. Takže, zelená, ctrl enter, nezapomeňte. Přesun na další řádek, bez odenterování yellow, myslím, že se píše takhle. Tak si dáme žlutá. To refreshnu a vidíte, červená, zelená, žlutá. Super. Pojďme si dát zase jenom br, za select. Ať tlačítko odeslat je na dalším řádku, refreshnu, vidíte, je na dalším řádku. Super. Takže tohleto je roletka. Když se levemete, tak jak byste tady z toho vybrali větší množství hodnot? To se vám jako může stát, že někde budete mít roletku, nemusí to být třeba u barvy, ale že budete chtít po člověku, že si může vybrat větší množství hodnot z roletky. Tak, jak to udělat? První věcí je, tadyhle u select můžete napsat takzvaný multiple. Tak, co znamená multiple? Multiple znamená, že si všimněte, že teďko jako vy jich vidíte víc, jo, jako multiple, jako více, multi. Takže teďko tady můžu takhle klikat, dobrý. Teďko si všimněte, když držím CTRL, jo, tak pomocí CTRL můžu normálně vybírat a zase odklikávat. Jo, pořád jenom držím CTRL. Já teda držím levý, kde to je zpravím, ukažte. Tak, počkejte, pravý, jo, kde to je zpravím. No, zpravím levým, takže CTRL držíte a vyklikáváte. Já to refreshnu. Zároveň by tady mělo fungovat to, že i shift, jestli znáte, že třeba pracujete se soubory nebo složkami, kliknu na první, podržím shift a já zase držím levej a kliknu na poslední a označí se všechno mezi tím. Zase zkusím jenom, jestli funguje i pravý, protože tím to nikdy nedělám. Jo, taky funguje, dobrý. Takže levej, pravý shift, jo. Kliknu na první, podržím shift a kliknu na poslední a označí se všechno mezi tím. Super, takže to je multiple. Tak, potom ještě se dělá to, že tadyhle u toho color, když vybíráte většinu z těch hodnot, tak se tady píše tenhle ten znak, je něco jako ve smyslu, že tohle to je pole a ty hodnoty se sem takhle budou dávat. Jo? Že člověk vybral red, green a yellow, když třeba vybere takhle všechny tři. OK? Tak, ale k tomu se postupně propracujeme. Ano? Tak, jo, takže výběr, CTRL a tak dále. Takže to je roletka. Mně osobně teda tohle to přijde jako strašný z hlediska designu. Jo? Takže jako, já bych asi teda radši to měl nějak bez toho. No, ale tady si všimněte, jakmile to vyberete, tak vám prostě ani shift, ani CTRL bohužel nepomůže. Takže záleží na vás, jak to chcete mít.
Další věcí je, že pokud potřebujete, máte takhle víc hodnot a chcete je vybrat, tak možná roletka není úplně to pravé ořechové. Možná lepší by byly zaškrtávací boxy, aby se ten člověk mohl zaškrtnout, co chce, jestli chce červenou, zelenou, žlutou. Jo? K zaškrtávacím boxům se teprve dostaneme. Takže jenom, kdyby se nám třeba tohleto nelíbilo, tak existují jiné možnosti, kterými to můžeme nahradit. Takže tohleto byla roletka.